Čus krabus, tady Lulu. A vítám vás u páteční velké teorie. Dneska se koukneme na nový portál a co by to mohlo přinést. Dále koukneme na teorie ohledně Fortnite a dokonce nakonec Fortnite tak, jak ho známe. Ale to až na konci pořadu. Flash je ve hře. Typoval jste to někdo? Protože nás to ani ve snu nenapadlo. Mohli jste ho získat zadarmo ve Flash Cupu, který se konal 10.2. A pokud jste se dostali nad čáru, tak jste ho dostali. Každopádně nesmutněte. Dle Patchnotes bude skin i v shopu, ale až 13.2., aby si ty 3 dny výherci užili trochu té pozornosti. Osobně bych utíkala před lidmi, co tento skin mají. Děkujeme, že zadáváte kód DonHumby s pomlčkami do shopu. Všichni, kteří to vyfotí a pošlou na náš Instagram HolyCrabGang, tak uvedeme na konci videa. Ve středu se objevil nový obrázek portálu. Co vám to připomíná? Tron? Budeme mít nového Huntera z Tronu? Je středa, takže je dost možné, že již v pátek, když vyjde tato teorie, budeme znát, jak to dopadlo. Trefili jsme se? Proč by přivedl Jonesy někoho z Tronu? Jakou to má souvislost s příběhem Fortnite? Jestli se jedná o prolnutí světů, pak jestli si správně pamatuji, tak v Tronu se přecházelo z reality do hry. Chce nám tím Epic něco naznačit? Přetáhne hru do reality? Čeká nás nový mod Fortnite? Třeba nějaká survival hra? Nebo závody s motorkama? Jako je na obrázku ukázáno. To by mě bavilo. A co vás? Není to už moc střelená teorie? Za mě žádná teorie není špatná a proto neváhejte a posílejte nám svoje teorie na Instagram. Stále platí, že na konci měsíce vylosujeme největší podporovatele a ty od nás vyhrají merch. V pátek ráno už byly známy nové skiny z Tronu. Co na ní říkáte? Dále Fortnite zveřejnil nový přenos, první transmission log. Vyšel v pondělí a pak ve středu. Koukneme se na to. Reality log MCP-82. There we go. Okay, that's dusty. So according to my source, I can get in touch with my next target using this incredibly old computer. How do I even turn this thing? Oh, there it is. Oh, is there supposed to be a smell? Careful you don't wear out all your bites there, old timer. There we go. Press any key to continue. Any key but that key. Or that key, or... You know what? I'm just gonna hit it a little. Aha, it understands fear. We have progress. What does that say? Make yourself comfortable? What is that supposed to mean? Yeah! Tady Jonesy mluví o tom, že je za honbou za dalším subjektem. Našel jeho počítač, který je velice starý a ošuntělý. Po výzvě zmáčknout libovolnou klávesu, což se mu nedařilo, se rozhodl počítač trošku nakopnout. Načež ho evidentně počítač vtáhl do sebe a teď je tam. Myslíme si, že tohle je odkaz na Trona, který se právě odehrával ve hře a Jonesy se tam omylem dostal. Bude právě naším úkolem pomoci mu a vlastně vytáhnout ho z té hry a přivézt ho k nám do reality? Reality log 52, druhý transmission log. Reality log 52. Found my latest target, but I haven't been able to get him to sit still long enough to actually explain what's going on. So, coffee it is. Cute little place down the block called CC. Oh, he's back. He's back and he is giving me the one more second through the window. Great. Aha. Okay, you do what you gotta do, pal. More like most overbooked man alive. Oh well, at least I got my good friend Coffee here for me. Isn't that right, Coffee? Ooh, excuse me, miss. Is that a bear claw? Tady si úplně nejsme jistí, co se vlastně děje. Jonesy jako by seděl někde v kavárně u subjektu, který mu mizí před očima. A zní to, jako by byl nějak zaneprázdněný. Ale dá se to pochopit i tak, že ta osoba je velice rychlá, což by mohlo právě naznačovat onoho Flashe. Ale Flash nebyl nijak oznamován jako ostatní Hunterové. Objevil se čistě jako crossover z DC. Ale nevypadalo to, jako by se měl přidat ke zmíněným Hunterům. Co si myslíte vy? Bude Flash novým Hunterem, nebo to bude někdo z Tronu? Třeba Rinsler. Vaxov si myslí, že přidají i Legends of Tomorrow do Fortnite. Přece jenom jsou to ochránci času
takže něco jako lovci odměn. A taky tomu naznačuje i to, že už máme ve hře Green Arrowa a brzy i Flashe. Dead Knight si myslí, že další lovci budou z Umbrella Academy. Jak to vidíte vy? Jako další nás čeká ten nejvíce milovaný a nenáviděný Den svatého Valentína. Součástí tohoto eventu bude, že budete moci plnit různé úkoly, jako je sbírání čokolád, růží a plnění různých úkolů pro NPC, aby si i oni mohli někam vyjít. A nakonec se zahrajeme i na samotného Amora a budeme střílet po lidech, ne lukem, ale kuší. Tu vidíte zde. Součástí tohoto eventu budou i odměny, které si můžete prohlédnout zde, ale musíte uznat, že jich je až moc. A podle nás se jedná o kompletní leak všech skinů i těch, co budou v shopu. Pavel EU má teorii o sedmičce. Myslí si, že sedmička je právě ta hodná a snaží se nás dostat ze smyčky. Agent Jonesy je jeden z nich. Protože jeden z Jonesy přivedl v traileru právě meteorit, který následně sedmička použila na zničení onoho shelteru, kde byl Zero Point z první kapitoly. Ale je tu několik nesrovnalostí. Přeci, pokud by Jonesy patřil k sedmičce, tak by mu nadřízená neříkala do telefonu, že si právě má dávat na danou sedmičku pozor. Více se přikláníme k tomu, že ten jeden Jonesy je vlastně nešika, co všechno pokazí. Bunker Jonesy, vytvoření Píliho, přivedení onoho meteoritu a tak dále. Kde je pravda? Ondra 150 má teorii, že The Seven byla úplně první, která IO uvěznila ve Fortnite z nějakého důvodu. A v Season 10 se pokusili díky meteoritu utéct, ale úplně se to nepovedlo. A tak to zkusil Midas, ale místo toho zaplavil mapu. Rozbil ho až Galactus a agent Jonesy ho musel opravit, aby se nikdo z toho vězení nemohl dostat ven. Ale podle něho na sebe agent Jonesy stejně upozornil a bude nějaká zápletka. Tohle je super teorie, co když je Zero Point opravdu vězení a sedmička se ho snaží rozbít? Nebo naopak, nesnaží se sedmička někoho vysvobodit? Zigo si myslí, že The Seven je pořád jeden člověk, ale co když má Purple Guy, vrah, ukazovat pravou tvář The Seven? To když jich je vážně sedm, respektive to když jich sedm bylo, ale sedmému se to nelíbilo a zabil je. Sunul je do plechových obleků, vizitorů, pak je poslal do vesmíru v kovových buňkách, které známe ze Season 4, které byly v meteoritu. To když The Seven je ten, kdo se zbavil sedmičky a kvůli němu je známe jako vizitory. Honza Indík při hraní Save the World narazil na zajímavou postavu Desire Missy, Intrude Out Rift, která prýzní až moc podobně jako šéfka Jonesyho a ví toho moc o riftech. Jeho teorie je, že Desire pomáhá nějak Carlosovi se přes Alpha Rift dostat k nám a teď se ho snaží právě dostat zpět. Je to právě ta chyba, kterou má Jonesy opravit? A právě Desire je jeho šéfka a celé to řídí ona? Akorát se snaží dostat zpět do světa Save the World? I když proč by to dělali? Přeci jenom tenhle svět zní lépe než zničený zombie apokalypsou, nemyslíte? Kalindor 92 má další teorie o kamenech, které když někdo zničí, tak se můžete teleportovat. Podle něho to má něco společného se Save the World. Protože stejné kameny vidíme, když v Save the World bojujeme proti Storm Kingovi. Co myslíte? Je na tom zrnko pravdy? Václav Skálník možná narazil na náznak návratu Kevina. Kousek od Drifty Docks, když se vydáte po silnici, se nachází strom. To by nebylo nic zvláštního, kdyby kolem něho nebylo rozmístěno sedm kamenů. Jako kaktusů kolem Kevina. Takže je dost možné, že se Kevin vrátí. Nebo je to jenom narážka na The Seven? Kdo ví? Jak to vidíte vy? Adam Skalka si myslí, že jak je sedm znaků, tak mu jeden znak připomíná značku od Kevina. A ty další značky jsou taky známé. Protože, jak si všiml, tak všechny jsou ze staré sezóny a proto přidávají stará města jako třeba Salty nebo Tilted Towers. A Jonesy se chce vrátit na starou mapu. Teď, jak přidávají Flash Cup, další kapy, ty mají taky něco společného s Chapter 2 Season 5 a proto podle něho tato sezóna bude určitě tou nejlepší, protože by v live eventu mohl vybouchnout Zero Point. Co myslíte vy? Je Zero Point třeba jen brána do realit, nebo vězení, nebo se budeme moci těšit na epický výbuch? Počkat tedy, pokud by vaše teorie byly pravdivé, tak by nastal výbuchem konec Fortnite tak, jak ho známe? Co když tomu vše směřuje? Nepředpokládám, že by hru vypli. Ale co když to znamená přesun na novou úroveň? Dostaneme novou mapu? Nebo se konečně spojí Save the World a Battle Royale? Protože přece tato sezóna je o spojení a míchání realit. Nebo se dočkáme přenesení Fortnite do reálného světa? Máme pravdu, nebo už vás taháme za klepeta? A jaká je vaše teorie? Tak zase příště. Sílu v rukách, světlo v duši.